Ahoj, jmenuji se Sonja a ukážu vám, jak se správně nasazují kontaktní čočky. Nejprve si řádně umyji ruce a osuším si je čistým ručníkem. Naše oči jsou velice citlivý orgán a proto je hygiena při zacházení s kontaktními čočkami velice důležitá. Dbám i na to, abych neměla na prstech smítka, která by se při nasazování čoček mohla dostat do očí. Pojďme na to. Kontaktní čočku vyjmu bříškem prstu. Dávám pozor na to, abych ji nechtem nepoškodila. Nyní ještě zkontroluji, zda je kontaktní čočka neporušená a zda je pro nasazení ve správné poloze. Tvar čočky se podobá misce. Vypadá čočka spíše jako talíř s okraji vyklenutými směrem ven, pak je nutné ještě obrátit na ruby. Před zrcadlem přiblížím k oku kontaktní čočku na bříšku ukazováčku. Prostředníčkem stejné ruky si stáhnu spodní víčko směrem dolů a druhou rukou vytáhnu horní víčko směrem nahoru. Poté opatrně vložím kontaktní čočku do oka a podívám se směrem doleva a doprava, aby se čočka správně usadila. Několikrát zamrkám a stejným způsobem si nasadím i druhou kontaktní čočku. Je zcela normální, když to ze začátku nejde úplně snadno, ale s trochou cviku si na to lze lehce zvyknout. Malá rada. Začínejte vždy stejným okem, aby nedošlo k záměně čoček s různými dioptriemi. Oči si nalíčím vždy až po nasazení čoček, aby se pod ně nedostaly žádné nečistoty. Pokud mám po nasazení kontaktní čočky nepříjemný pocit, může být čočka znečištěná, poškozená nebo nasazená na ruby. V tom případě ji vyjmu z oka, propláchnu ji ve fyziologickém nebo víceúčelovém roztoku a poté to zkusím znovu. Lehký pocit cizího tělesa v oku je ze začátku úplně normální a po čase odezní. Máte ještě nějaké dotazy? Můžete nás kontaktovat online nebo se zastavit v některé z našich poboček. Ve Feelman vám rádi poradíme.